Jednu ze 7 zvláštních cen udělených na nedávném vyhlašování nejlepších sportovců a sportovních kolektivů města let 2021 až 2023 si ze slavnostního večera v Domě kultury odnesla starostka tělocvičné jednoty Sokol Uherský Brod Sabina Běhunková. Sokol je rozdělený na 2 části. Jedna je všestrannost, ve které jsou sdružené takové ty vlastně cvičení, které jsou pro všechny věkové kategorie, takže cvičíme od skutečně malinkých dětí, od 2letých až po 90-leté, 95-leté seniorky. Schází se pravidelně v tělocvičně 1x až 3x týdně, záleží na tom, jak mají nastavené hodiny. A potom máme sportovní oddíly, které jsou vlastně soutěžní, což jsou tenisti, horolezci, volejbalisti, aikido, judo. Pod vedením schopné manažerky Brodský Sokol prosperuje. Oddíly a sporty mají skvělé zázemí, stará se o modernizaci Sokolovny. Organizuje sportovní i kulturní akce nejen pro členy jednoty. Výzvou je blížící se krajský sled v roce 2024. Sokol Uherský Brod se toho zúčastní v 8 skladbách a jsou to skladby vlastně od rodičů s dětmi, přes předškoláky, mladší žáky, mladší ženy, společnou rokovou symfonii, kdy cvičí muži i ženy všech věkových kategorií a završí to starší ženy. Oceňování sportovců se pořádalo podle pravidel pro oceňování sportovců a sportovních kolektivů Rady města Uherského Brodu už po 9. V letošním roce byly oceněni sportovci a sportovní kolektivy za roky 2021 až 2023.